Tak, čaute kapitáni, vítejte u mě na kanále a tentokrát se podíváme na další křižník francouzského stromu a bude to devítkový St. Louis. St. Louis je evoluce vlastně osmičkového Charlesa Martela, takže opravdu budou jenom výhody oproti osmičce. Tak, ukážeme si jeho pancíř, to je jako základní věc, samozřejmě pancíř zůstává stejný, takže všude 25 mm, jak vidíte. I paluba, takže cokoliv větší než 380 mm vámi projde do citadely. Takže nějaké uhlování vám nestačí, takže musíte opět využívat francouzských speciálek, což jsou boosty, rychlé zatáčení, měnění rychlosti a takové věci. To je prostě takový záškodník z velké dálky. Tak, pojďme se podívat na moduly, co bych vám doporučil. Tak samozřejmě pojďme se podívat na spotřební doplňky, takže máme tady havarní tým jedničku dvojku, to je klasika. Dvojka máte buď baráž nebo hydro, osobně určitě bych volil baráž, už to má celkem obstojnou AAčkovou ochranu, takže už to něco málo dokážete odrazit. Na trojce máte velký výběr, buď posílení strojů, pozorovací letadlo nebo stíhač. Osobně volím posílení strojů, protože vozím modul na dostřelu. Tak, na čtverce máme opět novinka. Je to opravářská četa, tudíž vám budou naskakovat HPčka, což je super. To se hodí samozřejmě na každé lodi. A posledním slotu opět urychlovač dobíjení hlavní baterii. Opět francouzská speciálka, velice dobrá speciálka, takže za mě určitě minimálně tyto dvě vozit prémiové věci, ať to máte prostě co nejvíc. Tak, ohledně vylepšení, samozřejmě je to vaše volba, ale mně se osvědčila opět úprava hlavní výzbroje, úprava pohonu, na trojce může být úprava zaměřovacích systémů, protože už střílíte opravdu na velkou vzdálenost a opravdu je lepší tohle tam dávat, protože pak máte lepší přesnost. Tak na čtverce úpravu systému řízení oprav, takže já tohle prostě využívám nejvíc. Relativně by se dal i pohon, nebo i řízení, tady by se dalo teoreticky všechno asi. Tak na pátém slotu samozřejmě maskovací systém. No a poslední slot je čistě na vás, buď úpravu systému řízení palby 2, nebo úpravu hlavní baterie 3. To je tak asi, co by se z tohoto dalo vybrat. Tak, budeme se podívat na nějaké ty parametry ohledně tohoto. Takže odolnost vidíme 40 900 HPček. Je to takový průměr na 9. týru, nesklame to. Něco opravdu vydržíte, samozřejmě jste papír, takže opravdu doporučuji velice opatrně s ním hrát. Pancíř je nic, ochrana 20%. No, taková nějaké možná, nějaké německé torpédo vám to pomůže, ale pokud máte nějaké japonské, americké torpéda proti vám, tak opravdu dostanete slušný nářez i přes tu 20% ochranu. Tak dílostřelectvo, to je alfa omega této lodi, tak máte 203 děla, opět 3 věže po třech. Tak jak tady mám dostřel, tak mám dostřel 21,3 km, což je velice krásný dostřel, má to ovšem, má to celkem velké oblouky, takže opravdu budete muset hodně předměřovat, šance na zapálení nějakých 13%. Tak, torpéda opět na každé straně po třech. Máte na 9 km, rychlost 60 uzlů, to jsou takové ty občas, když do vás pušují, tak občas mu to tam vypustit, aby se polekal. Tak, protiletadlová obrana, jak jsem říkal, už je celkem slušná na té devíce. Něco málo odrazíte, samozřejmě Midway. Midway to je velice těžký oříšek pro tuhle AAčkovou obranu. Takže opravdu, pokud uvidíte Midway, tak radši se držet někde v nějaké grupě. Tak, obratnost, opět další důležitá věc, maximální rychlost máte 35 uzlů, plus samozřejmě máte boost,
který vám dá 20%, takže přes 40 uzlů jedete a to opravdu je veliká rychlost. Že velice těžko se vás trefuje. Poloměr otáčení 720 metrů je super a kormidlo je trošku pomalejší 10,2. Tak maskování opět další důležitá věc. Spod je 11,7. Je to celkem hodně. Samozřejmě na desíce budete mnohem víc svítit, takže budete si muset na to zvyknout. Ale tato loď se hraje z velké vzdálenosti, takže opravdu to až tak nevadí. Tak, to by bylo k tomuto. Samozřejmě ještě si projdeme kapitána. Kapitán opět základní perky. První 10 bodů. Na tohle nekoukejte, IFHčka to tam není potřeba. Všem já mám kapitána z jiné lodě, takže to tam mám, ale zbytečně se ošizuju o 3% na zapálení. Takže vy máte celkově nějaký 17% na zapálení, což je super. Samozřejmě intendanta pro zvýšení vašich boostů, healů, reloadů, baráží. No a případně bych tam určitě dal zkušeného střelce, takže francouzské děla se otáčí pomalu, že budete velice trpět na tady tohle. Tak, to by bylo tak všechno k lodí a půjdeme se podívat na nějaký ten replay. Tak zatím čus. Ahojte kapitáni, vítejte u mě na kanále a tentokrát se podíváme na replay na devítkový francouzský křižník St. Louis. Tak, co k St. Louisu? St. Louis je samozřejmě velice rychlá loď, je to velice velká loď, takže opravdu musíte velice opatrně s ní a opravdu dávat pozor. Tady jsem si vzal do čety Kohio od nás klanu, takže budeme se to snažit trošku potláhnout. Vidíme, že tady máme Midway, Hakuryu, jak jsem říkal. Pokud máte Midway nebo Hakuryu v týmu, není to vůbec dobré na ty Ačka. Pokud bude chtít, tak vás opravdu podropuje a velice rychle vás dokáže dostat z bitvy ven. Ono už od prvního pohledu na minimapu jde vidět, že prostě naše letadlovka používá torpeďáky, což opravdu se nedělá hned na začátek, tam se používají určitě fightery s raketama, aby byly co nejrychlejší. A není to zrovna nejlepší volba. Samozřejmě, kdyby měl DDčko k sobě, tak můžu jet před tímto ostrovem, ale jak vidíte, že mířím za něho. Je to pro větší jistotu, takže opravdu je potřeba trochu se o tu loď starat a vlastně ten damage ona vám nedá zadarmo. Tak okamžitě zapínám boost, vidím, že je po mně stříleno. Takže máme tady hned první oheň. Kronštát hasil. Tady jsem trošku posunul našeho Selema. Nemá tady kempy celém, ten má být úplně někde jinde. Víte, že máte fakt opravdu také pěkné obloučky, takže opravdu dokáže to tam pěkně zapadnout na toho Kronštata. A když vidím, že úplně bičnutý, on je celkem velký ten Kronštát, takže jde mu to tam pěkně střílet. Tak máme tam ohýnek. Samozřejmě Francouzi mají taky velmi vysoké procento na zapálení, takže opravdu na ty ohně budete hrát. Tady pěkná salva za 5000, 7 zásahů.
Takže vidím tady, že Alsaska na mě míří, že okamžitě já měním směr. Se nám ještě povedlo zapálit Kronštadt, tak Kronštadt je mrtvý. Tohle je na té mapě velice špatný ostrov, tam za kterou se ta Alsaska jde schovat. To je tak strašně silný ostrov, že opravdu všem doporučuji, pokud jdete z druhé strany, opravdu za ním stát s nějakým křižníkem a pofarmíte úplně všechno. Tady vidíte, že jedu na kraj mapy, což kraj mapy je tam, kde byste chtěli být. Když se koukneme na tu moji levou stranu u té mapy, tak vidíme Des Moines, tam Kempy, Confins, Montana, samozřejmě Jean Bart, AFK. Takže opravdu levá strana je na tom velice špatně. My jsme tady v menšině, takže velice špatný začátek. Alsaska nám hoří, takže není vyloženě nutné tam střílet, odhalovat svoji pozici. Počkáme si na nějaký ten spot. Ten náš Salem se absolutně nechce zúčastnit souboje. Vidíme tady pušující Izmo plus Kunfirsta, což je velice dobré, to velice ti Francouzi mají rádi, takové pušující bitevky. Já vám to následně ukážu, jak se to dělá, ukážu, proč se k ním otočím zádama, budu pomalu ujíždět a budu je zapalovat. Tady opět využijeme trochu to je kraj mapy. Teď jakmile vy se vlastně točíte, tak je dobré nestřílet, než budete mít otočené všechny věci, protože zbytečně se budete vystavovat nepřátelské palbě a nemůžete ji opětovat, takže opravdu. Takže jsem se odspotil, dokud nebudu mít otočené věže, nestřílím. Tak zapínám boost, abych trochu zmátl opět soupeře. Opravdu je to velice dobrá věc. Je nutné dívat se na ty bitevky, která hasí, která zahasila, která hoří. Prostě je velice důležité tohle pozorovat. A pokud vidíte, že vám zapálila se Izumo, okamžitě měníte cíl. Víte, jak to všechno padá za mě, to prostě to oni ti lidi neví, že to tak rychle jedu a velice blbě se jim zaměřuje. Tak vidím, že Izumo používalo hasičák, opět zapneme reload booster. Tady se nám nechtěně odspočil. Opět vidím, že se spotl, tak okamžitě jdu na něj. Vidíte ty obloučky, oni jsou opravdu obří, to jako fakt to tam letí strašně dlouho. Že na Izumu máme ohýnek, bude nám dlouho hořet, tak opět měníme target a půjdeme pěkně po Kunfirstovi. Vidíte, jak velice často měním rychlost. Couvám, pluju dopředu, je velice nutné u těch Francouzů opravdu takhle dělat, nestát na místě.
Tak Izumo zahasilo, opět bude naším středem pozornosti. Zapneme boosta. Opět ohýnek. I tak měním tu rychlost velice. Velice mi to tady pomáhá přežít. Tak jsem o dva ohýnky. 105 000 damage a neustále to bude růst. Tak vidíme, že zahasil. Tak opět. Opravdu tohle je pozice, ve které vy chcete být 15 km od bitevek, od toho hlavního dění. Tak, mám tady další ohýnek. Tak v této bitvě mám třeba na ohýnky velice RNGčko mi velice pěkně přeje, takže opravdu jde vidět, že ten damage bude vysoký. Jakmile vám to tak dává od začátku, tak prostě jste na to dělaný. Tak živelná pohroma po 10 minutách bitvy, tudíž mám 60 000 na ohních. No a vidíte, že to není opravdu nějak tak, jako až tak složité něco nastřílet. Opravdu s těma Francouzama to jde velice pěkně. Samozřejmě bitva se nevybíjí vůbec dobře. Velice prohráváme, sice ne na lodi, ale na kepi. Takže náš tým vlevo v pěti lodích není schopný zatlačit do Aljašky a do Salemu. Opravdu i tohle se dá potkat na publiku. Naše mísurka není absolutně schopná vyndat Izumo, které mělo jednou tak málo HPček. Zrovna tady jde vidět ta baráž, kdy opravdu on kolem mě letí úplně těsně a vlastně jedno letadlo i přes tu baráž. No, opravdu ty letadla z té misurky jsou opravdu velice drsná, vydrží fakt hodně. To už je taková finálka, tože opravdu druhá strana nepotáhla, takže opravdu velice těžko se pak hraje. Teď jde o to ještě si něco trošku málo nastřílet, než bude konec. A jako myslím si, že pro naše podívání to úplně stačí, jak to zahrát. Ty Ačka nejsou vůbec dobré proti desítkám, osmičku to zvládne, desítka už je horší samozřejmě. No a tady už jedu na smrt, takže už jsem opravdu už nebylo co dělat a 170 000 damage je velice pěkné, tady ještě vyzkouším APčka, nevíte, APčka nic.
Takže tímto se s váma loučím a mějte se. Další video bude samozřejmě na desítkovém týru a bude to Henry. Oj, oj.